Tak vás tady pěkně vítám u dalšího Retro Gameplay, který vysíláme na Games.cz pravidelně vždycky v pátek a díváme se na hry staré i nejstarší, na akční, na arkády, na skákačky, teda samozřejmě, na adventury, na strategie, prostě na všechno, co se hrálo někdy v těch 90. a občas i v 80. letech. Dneska se podíváme na Phantasmagorii, na hru, která se proslavila v polovině 90. let jako adventura od Sierry a zároveň jako adventura, která používala zdigitalizované herce a nebyl to průšvih. Ale ještě předtím, přátelé, než se k tomu dostaneme, vy jste zvyklí vídat tady vedle mě Honzu Olejníka, který se nedostavil a nám to dělá velké starosti všem redakci. Já bych sem rád požádal vás všechny, co se díváte, protože vím, že je vás poměrně hodně a je úplně jedno, jestli se díváte na přímý přenos a nebo na záznam. To bude asi aktuální informace, co teď řeknu, na několik následujících dní, týdnů. Doufejme, že ne víc. Podařilo se nám zjistit, kde se Honza vyskytoval naposledy a prosím vás, jestli jste viděli člověka, který se podobá alespoň trošku zrzavému mladému muži, tak jako můžete vidět tady na tom obrázku. Tady. Tak nám dejte vědět. Jmenuje se Jan Olejník, má zrzavé vlasy, věk nedefinovatelný, někdy mezi 15. a 18. rokem řídí, takže už zřejmě je plnoletý. Kdybyste na něj narazili, je úplně jedno, v jakém městě, okamžitě nás kontaktujte. Ideálně ho i vyfoťte a pošlete nám jeho fotku na adresu podcast@games.cz, kde si to všichni přečteme a podnikneme příslušné kroky. Bez Honzy Olejníka je tento svět lepším místem, ale přece jenom jsme si na něj zvykli a rádi bychom ho zase někdy viděli. Tak to by bylo všechno tady k tomuhle tomu servisnímu hlášení. Já ho ukážu ještě jednou potom na konci, až dovysíláme Phantasmagorii, až dohrajeme Phantasmagorii. Takže ještě jednou, Honza Olejník chybí. Pomožte nám. Pomožte nám najít Honzu Olejníka. Můžete na chatu samozřejmě okamžitě, pak, když třeba sedí vedle vás. Stát se to může. Tak a jak jsem říkal, dneska se budeme dívat na Phantasmagorii, adventuru z roku 95 od Sierry Online a zároveň od Roberty Williamsové. Roberta Williamsová byla scénáristka adventur od Sierry, ale zároveň také zakladatelka Sierry. Společně se svým manželem vlastně udělali tehdy v 80. letech Sierru a nakonec se rozhodli jít směrem těch adventur a Sierra se stala jednou z nejslavnějších firem, co se týče adventurové produkce. A někdy v první polovině 90. let už bylo celkem jasné, že ta doba se mění, že se hardware vyvíjí, že přicházejí nové možnosti, které se dotýkaly hlavně nových 2,5D a posléze 3D engineů, které nám dali střílečky, FPSka, Doomy, Wolfensteiny, Quakey a tak dále. A na základě toho musel adventurový svět nějakým způsobem reagovat technologickou změnou ve svém zpracování. A adventury od Sierry, stejně jako od LucasArts nebo Lucasfilm Games, tak ty byly vždycky kreslené, ta ruční grafika tam sehrávala značně největší roli, vlastně detailní prostředí a tak dále. V Sierře se rozhodli na popud právě Roberty, že udělají digitalizovanou adventuru. Bylo to v době, kdy už digitalizace herců a filmových scén pronikala do herního světa. Všichni na to nadávali, protože obvykle se autoři nemohli moc rozhodnout, jestli vlastně dělají hru anebo film, a tak se jim to kombinovalo dohromady způsobem, který byl pro hráče značně neatraktivní. Nicméně ve Phantasmagorii se podařilo skloubit jak tu technologii filmovou, to znamená tu digitalizaci a nějaké hraní společně s tou interaktivitou, protože přece jenom Sierra měla tou dobou za sebou už spoustu adventur, ať už to byly různý space questy, Lariové,
King's Questy a tak dále. Oni věděli, co dělají, když měli udělat adventuru. Tak vzali tady tohle svoje know-how, svoji expertízu a nějakým způsobem ji aplikovali na to digitalizování herců. A vznikla Fantasmagorie, hra, která ku podivu, byť možná se zděsíte, až ji uvidíte, jak vypadá z dnešního pohledu, tak ve své době vypadala velmi dobře. Byla velmi odvážná i co se týče témat. Byly tam sexuální scény, brzo uvidíte, stay tuned, tak vás budu týzovat až do konce samozřejmě, že jo. A byly tam teda tyhle ty vyspělá témata a zároveň se to dobře hrálo. Takže když Fantasmagorie vyšla roku 95 na asi 7 CDčkách tehdy, tak se jí prodalo kolem 1 000 000 kusů, čímž vlastně v rychlosti prodeje snad překonala i King's Quest, co se týče vlastně King's Quest do té doby, kolik se ho prodalo. A pochopitelně se na to navázalo Fantasmagorii dvojkou. A Nameless One říká na chatu: Pavle, přiznej se, že tě inspirovalo k hraní Fantasmagorie to, že už máš 2 týdny Honzu spoutanýho ve sklepě. No přátelé, já mám sklep. Nechcete vědět, co je uvnitř. Já mám víc sklepů než jeden. Tak. Podívám se ještě tady do chatu, jestli není něco vtipného. Ne, zdá se, že ne. Tak a půjdeme do Fantasmagorie. Takže já tady zase musím mít aspoň 4 ruce a to nejde, abych to všechno ovládal. Takže šup, Fantasmagorie. Napište mi do chatu, prosím, jestli dobře slyšíte zvuk z té hry, teď jsou tam slyšet sbory, což je celkem zajímavé, protože hudba k téhle té hře vznikala částečně v MIDI, ale částečně také se 135 hlavým ansáblem orchestrálním tělesem, které předvádělo, vlastně nahrávalo hudbu a měli tam mimo jiné i sbory a všechno ostatní. Takže to byla jedna z prvních her, která pracovala takhle se zdigitalizovaným orchestrálním zvukem, i když tam tehdy vlastně ten orchestr nebyl úplně, nebylo to použitý tím způsobem, kterým to bylo později jako v jiných hrách, které se proslavily svým orchestrálním doprovodem. A protože Fantasmagorie, podíváme se na to, napište prosím s tím zvukem, jestli je to teda cajk nebo není. Ona, ta hra nemá titulky, takže... Ups, teď jsem to možná zesílil až moc. Tak si musíme říct, co se vlastně děje. Roberta Williamsová, když začala připravovat Fantasmagorii... Ježišmarja, to je sladký analogový foťák. Je, Minolta, ještě tahle bajonetová. To je krása. Nicméně, Roberta Williamsová, když začala připravovat svůj další velký projekt, tak chtěla udělat nejdřív hru, která by nějakým způsobem rekonstruovala horory pro teenagery. Teenagerovskou hru, dokonce úvodu v prvních fázích vývoje se mluvilo o téhleté hře jako o scary tales, strašidelných příbězích. Jenže časem, jak to psala a psala, tak se jí to tak trošku přerodilo. Já to možná stlumím někde, abyste tam neměli echo. Takže opravdu doufám, že to slyšíte, protože já to teď vlastně skoro zase až moc neslyším. S tím, jak psala ty scary tales pro náctileté publikum, tak jí z toho začalo pomalu vylézat něco, co se hodně podobalo Kingově Shiningu, osvícení zlodušení, skládá do češtiny. A zjistila, že vlastně dělá scénář, který se hodně podobá tomu slavnému filmu, lomeno té slavné hře. Přizpůsobila tomu tedy celé psaní a udělala scénář o 2 novomanželích, o... No, teď to musím najít, já na to koukám celou dobu. O Adrieně a Donovi, což jsou tyhle ti dva, kteří se nastěhují do starého sídla někde v Nové Anglii a rozhodnou se tam začít svůj krásný společný život. Jenže jak jste viděli, tak Adriana tam trpí nějakými podivnými halucinacemi a vizemi a vlastně se jí tam tak úplně nelíbí a časem ten dům celý začne ovlivňovat jejich společné soužití až do té míry, že Don se stane, a to vlastně uvidíte velmi brzy, posedlý démonem a začne to tam mít všechno cugrunt. Pořád je to ale adventura, není to akční hra. Někdo píše, že nejsem slyšet, tak mi to prosím vás nějakým způsobem potvrďte nebo vyvraťte, jestli jsem nebo nejsem slyšet.
Není to akční hra, je to adventura, takže všechno, co se děje, tak je opravdu klikání. Půjdeme do první kapitoly. Kapitoly je... Kapitoly je dohromady 7. A každá začíná, každá vlastně zabírá jeden den ze života Adriany a Dona. S tím, jak Don pomaličku šílí, tak Adriana se snaží barák opustit. Já doufám, že se k tomu dostaneme tady v této fázi. Jsem samozřejmě vybalen návodem, protože hry, které jsme hráli naposledy před nějakými 15 nebo 17 lety, tak už si skutečně jako nepamatuju, na co mám kliknout a jak mám projít kam. A v každé té kapitole, každý ten den, když uzavřete, tak je zakončen nějakým tím animovaným filmečkem, případně ho ten samý filmeček nebo podobný filmeček otevírá. Všechno začíná úplně v pohodě, ranní kafíčko, promluva o tom, co a jak, jsme v novém bydlení, takže začínáme se pelešit a začínáme se zahnízdovat a všechno to bude úplně skvělé. Spiro se ptá, jestli tu hru dám za hodinu. Spiro, já se obávám, že ne, byť je to možné dohrát za hodinu, pakliže jdete přímo najisto a víte, co děláte. A tady už vidíte druhá neobvyklá věc, vlastně i pro dnešní filmy, jednak, že tam byl sex hned na začátku, aspoň náznak. Bude tam i něco mnohem horšího a k tomu se snad dostaneme, když tak tam dokliknu. Modří již vědí. A samozřejmě, že se tady kouří na kameru. No, teda, to je ale zvěrstvo. Na kolik způsobů může hlavní hrdinka zemřít? Ptá se Mirek Zima. Nevím. Prostě nevím. Ale pravděpodobně na mnoho, protože adventury od Siri se proslavily tím, že se v nich umírat dalo na rozdíl od těch Lukas filmáckých. A Jakub říká, téhle hře je 22 let. No, ano, je to tak. Když se natáčely tyhle ty scény, tak vlastně pro... Dneska to není nic neobvyklého. Dneska se před modrým, lomeno zeleným pozadím natáčí celkem pravidelně pro... Ať už jsou to teda snímaní herci pro filmy, a nebo je to digitalizace pohybů pro hry, když se teda vytváří nějakým způsobem realistická animace a pohyby lidských bytostí. Nicméně roku 94 nebo 93, kdy začal vývoj, tak rozhodně nebyly blue screeny a green screeny v herním světě obvykle. A Sierra musela investovat neuvěřitelně vysoký rozpočet do toho, aby si postavili svůj vlastní green screen, který měl na čtvercová místnost s hranou asi 5 metrů, před kterou tedy herci hráli a nějakým způsobem na sebe reagovali. Bylo to se vším všudy, to znamená, že kolem sebe neviděli ty správné kulisy a museli reagovat na to, co bylo ve scénáři a na Williamsovou, která tam kolem nich pobíhala a říkala jim, jak to mají udělat a jak to nemají udělat. Což vedlo k několika třenicím. Williamsová byla scénáristka a řekněme nějaká teda producentka, ale zároveň nebyla režisérkou. Režisérem byl zkušený, já tady zase najdu někde to jméno, zkušený B-čkový týpek, který se jmenoval Peter Maris, nebo pořád se jmenuje Peter Maris, a mnohokrát se s Williamsou dostával do konfliktu, protože ona chtěla, aby ta scéna vypadala a odehrávala se tak, aby bylo možné do ní vložit nějakou interaktivitu. Zatímco on byl filmař, odkojený filmem, a říkal, ne, tak to nesmí být, natočíme to jako animaci v uvozovkách, natočíme to jako vložený film, což ta Williamsová teda zase nechtěla. Byla Fantasmagorie byla zároveň, nebyla to hardcore adventura. Už jen kvůli tomu rozpočtu se od začátku uvažovalo o tom, že to musí být ten horor s nějakým širokým zásahem, který zaujme co nejvíc lidí, a tomu byly také, podle toho byly také ohnuté ty hádanky jednotlivé. Včetně toho, teď nevím, jestli to nezakrývám, trošku to zakrývám, tak já se na chvíli posunu tady. Včetně té lebky vlevo dole, což je nápovědníček. A když kliknete na nápovědníček, tak on vám dá nějaký hint, co máte dělat dál, tak nějak jako hezky promluví. Tady tohle to je, to vpravo, to je třeba pro adventuristy, je to taky zajímavý prvek. To vpravo, vlastně velká ikona oka, tak na tu přetahujete jeden z 8 předmětů. Adriana může nosit jenom 8 předmětů a když to uděláte, tak uvidíte takový drobnější náhled a můžete tam zjišťovat ještě další věci. Vzhledem k tomu, že všechny tady tyhle ty záležitosti, jak tady vidíte, tak byly nasnímané na kameru a třeba veškerý pohyb, tady, když se měla postava dostat z bodu A do bodu B přes celou místnost, tak to bylo natočené na kameru a muselo se to odehrávat v reálném čase, tak je tady zároveň tahle ta dvoušipka, která umožňuje vlastně skokový přeskakování
mezi těmi animacemi. Což je škoda, protože spousta z nich, jako třeba tady s tím obrazem, tak je bonusová, nemá v té hře moc co dělat, ale aspoň se podíváte na to, co všechno tehdy dokázali natočit. Tak já budu takhle, jsem právě přeskočil. A to chvíli budu takhle jako nepřeskakovat a pak to uvidíte přeskočeně. Všechny ty kulisy jsou samozřejmě předrenderované, takže ve finále, když byla herecká akce natočena, tak bylo nutné herce spojit dohromady s renderem. Na což bylo zakoupeno několik tehdy vynikajících renderovacích mašin Silicon Graphics, SGIčko. To byly stroje, na kterých třeba vznikaly triky k Terminátorovi, na kterých se renderoval Terminátor. Takže to posloužilo i tady ve Fantasmagorii. Mirek se ptá, jestli jsem hrál Realms of the Haunting. Mělo to dobré nápady, ale trpělo to značnými neduhy, pacly, ovládání a tak dále. Mirku, prosím tě, Realms of the Haunting jsme hráli dokonce tady v Retro Gamesplay, pak si to dobře vybavuji. Hrál ho tehdy Honza Olejník a měl samozřejmě spoustu jako veselých připomínek k tomu, jak to vypadá, protože tam se vyskytují také zdigitalizované postavy. Vahy se ptá, jestli je to inspirováno nějakým hororovým autorem, třeba H.P. Lovecraftem. Ne, Lovecraftem, no pravděpodobně asi kdo není inspirovaný dneska Lovecraftem. Ale Lovecraftem jmenovitě to inspirováno není. Odehrává se to v tomhle opuštěném nebo starém mansionu, který je prolezlý prastarým zlem, které za chviličku uvidíme. A hlavní inspirací pro to byl Kingův Shining. A Jakub Kejha říká, je SGIčka, pamatuju. Kubo, já jsem si na SGIčko dokonce letos sáhnul. Tady to je auto Honzy Olejníka samozřejmě. Jeho starý model teda samozřejmě. Tak a byť ta grafika, no vlastně, když se na to člověk dneska podívá, tak vypadá asi, hodně by se třeba dalo říkat, že je to stylizovaný, jo? Že dneska by mohla takováhle grafika vylíst. A lidi by mohli říkat, je hele, nezávislá hra, ale tehdy to rozhodně nezávislá hra nebyla, padl na to veliký rozpočet, který se tam, jak jsem říkal, na začátku vrátil a na konci vrátil a byla udělaná dvojka. Já teď nechci dělat rozumbradu a hrozně znalého, ale v téhle té obrazovce, myslím, že v téhle obrazovce se jako NPCčko, se kterým se nedá interagovat, vyskytuje Roberta Williams. A ani bych se nedivil, kdyby to byla tahle důchodkyně, nebo kdyby... Možná tam je někdy jindy, nevím, jak přesně vypadá. Každopádně, v baráku jsme objevili zamčené dveře a je nutné tedy zjistit, nemáme klíč, je nutné pro ten klíč zajít a je jediné místo, kde by ten klíč mohl být, je tady realitní makléř. Well, hello there, little lady. What can I do you for? Yeah, are you Bob Tom? Řekněte mi prosím znova, jestli slyšíte i ten dubbing nějak jako tak, že se to dá dekodovat a rozluštit, nebo aspoň, že tam je, aby to nebylo zase úplně potichu. Josef Loukota, čau Josefe. Také si měl verzi, kdy to bylo asi na milionu DVD. Pokud si dobře pamatuju, tak Fantasmagorie vyšla na 7 CDčkách nejprve a její finální verze po nainstalování měla, nebo kdyby se nainstalovala z těch všech CDček, po všem rozbalení těch dat a tak dále, tak to mělo nějakých 5 giga. Původně měla hra vyjít na 5 CDček pouze, což už jako 5 nebo 7 bylo v polovině 90. let celkem znatelný rozdíl, protože výroba těch CDček samozřejmě něco stojí. A oni jste jakoby přijat 2 CDčka navíc, byl velký zásek do rozpočtu. Ale Roberta Williamsová se koncem do roku 94 rozhodla, že chce ještě dotočit nějaké scény, udělat dotáčky. Vyhádala si na to asi 2 měsíce práce navíc, tuším, a s tím i spojený rozpočet. A pak zjistila, že už se jí ty data prostě na těch 5 CDček nevejdou. Takže si která musela přidat i další 2. Well, my husband works for several magazines. He's doing a project for Newsday magazine right now. Kuba reaguje, the fuck? 6 až 7 CDček? Ano. Z 6 až, nebo takhle, respektive 7 CDček. Ono je to hrozně vtipný, když se na to vlastně podíváte tou optikou dneška, kdy jsme zvyklí stahovat si ze Steamu bambiliardu nejrůznějších her, které jako v pohodě mají 40 giga, tak to tehdy nebylo možné mít 40 gigové hry, nejen kvůli tomu, že by to bylo hafo CDček a každou chvíli by se nějaký škráblo a tak dále. Ale především kvůli tomu, že harddisky v polovině 90. let rozhodně neměly
takhle velké obsah, nebylo běžné mít harddisk, který by měl takhle velkou kapacitu, aby se tam mohl mít třeba operační systém a ještě 50 gigovou instalaci nebo 60 gigovou, a pak, když to někdo měl, tak už tam asi nedal na to nic jiného. Makléř se s náma pokusil trošku zaflirtovat, tomu tak trochu jako nevyšlo a řekl, že klíč nedá a že si ho máme najít sami. Tak to ještě, nebo respektive, tak to zkusíme ještě jednou. Yes. Keys. Are you sure you gave my husband? Teda, Mirku, já ti moc krát děkuji, že jsi zmínil hru Dreamland. Děkuji, Mirek tady říká, že Dreamland to je česká adventura, tuším, takže bylo na nějakých 5 CDček, ale já teda děkuji kvůli tomu především, že jsi mi připomněl tuhle tu hru, na kterou si vždycky tak nepravidelně vzpomínám a chci nějakým způsobem zpracovat do levelu, do rubriky Making of, a když si na to vzpomenu, tak si nespomenu na jméno, takže děkuji. A Spiro říká, že dává dokupy 286, která má 80 megový harddisk. Tak, makléř je úplně na prd, ten prostě nedá klíč, protože je to blbeček a nejradši by se s Adrianou asi jenom vyspal. Nicméně tady stačí troška nešerlokovského bádání, aby jsme ten klíč získali a tím pádem si mohli otevřít tu místnost v menšnu. Tak. Ti herci, kteří tady hrají, respektive ti lidé, kteří tady hrají, tak nejsou to ochotníci. Jsou to skutečně herci, kteří už měli tou dobou, kdy se podíleli na Fantasmagory, minimálně televizní nebo divadelní zkušenosti. Tím pádem pracovat s nimi bylo jednodušší a o to samozřejmě dražší. To platilo vlastně o celém tom filmovém štábu. Já mám pocit, že tady se asi prostřídají, tohle vypadá zase jako těžko říct, ale že tady se asi prostřídají náhodně všichni možní zaměstnanci Sierry Online, takový ty hlavnější, mezi který můžeme jmenovat určitě Ala Lava, to znamená člověka, který vymyslel ságu Larry Leisure Suit, nebo Scotta Murphyho, který udělal Space Quest, toho druhého, jak se jmenuje, to si nepamatuju, nebo samozřejmě Jane Jensenovou, slavnou autorku Gabriela Knighta, pak tam je ta Roberta Williamsová, možná se tam objeví ten Ken Williams. Taková ta plejáda slavných adventurních autorů od série rozhodně není malá, ale málo kdo z nich se už věnuje dneska dalšímu vývoji her. V podstatě Jane Jensenová k něčemu přičuchla, že jo, to si všichni pamatujeme, já si nepamatuju název té hry, takže vám to neřeknu, celkem nedávno. Ale co se týče Roberty Williamsové a Kena Williamse, to znamená dvou zakladatelů Sierry a takových tahounů celé té firmy, tak ti s hrami už nemají nic společného. Oni prodali tuším roku 96, vlastně krátce poté, co vyšla roku 95 Fantasmagorie, tak prodali Sierru, pustili všechno, koupili si jachtu a začali na ní objíždět celý svět. Tuším, že ten, že zprávy o jejich cestě kolem světa, tak Ken uveřejňoval na adrese kensblog.com, ale fakt si nejsem jistý, jestli to ještě funguje nebo nefunguje. Tak, hurá, hurá. Máme tady už klíč na ty dveře. Tady se podíváme, co je za dveřmi. A tady jsme pořád v prvním dni, to znamená ve fázi prozkoumávání. Ještě se neobjevilo to prastaré zlo, které tam pak začne páchat neplechu. Tak. Teď kdyby jsem třeba ten klíč vzal a podíval se na něj, to vlastně udělám za chvíli s jiným předmětem. Já tady jdu tu první kapitolu celkem najisto, takže nedělám žádný kroky navíc. Prohlídnu krb, aby jsem zjistil, že velký otazník, co se stane. Jak jsem mluvil o tom, že ta produkce A, je tam vypadla cihla, teď musíte jako poslouchat a sledovat, co se děje, protože nemůžu komentovat, co se děje a vyprávět. Zároveň, jak jsem říkal, že ta produkce filmová byla poměrně velká a nákladná, vzniklo kvůli ní modré studio a nakoupily se mašiny Silicon Graphics. Dokonce se tehdy zpracovávaly všechny ty data na speciálním serverovém prostoru, což nebylo pro vývoj her to rozhodně... co to je? Pro vývoj her v 90. letech rozhodně nebylo běžné, že by se ty data nějak jakoby centrálně ukládaly a zpracovávaly vzdáleně, nebo si ty vývojáři je tak jakoby různě přetahovali.
Takže oni koupili kvůli tomu servery s velkou diskovou kapacitou, kam mohli ty filmečky házet a kde na nich mohli potom dál pracovat. Teď mi úplně vypadla nic, co jsem se snažil říkat předtím. Tak, moment, kde je ten stůl? Tady by měl být stůl někde, tamhle je stůl. A ještě vlastně předtím, než tady, nebo já ten předmět nejdřív popadnu, tady je zvláštní předmět, černý, temný předmět, a tady si ukážeme to, co vlastně, jak to bylo opravdu zjednodušený, ta hratelnost, oproti třeba lukasfilmáckému skamu, to znamená spousta dole tlačítek, na který vyklikáváte a používáte na herní svět, podobně jako teď nedávno vyšel od Rona Gilberta Thimbleweed Park, vynikající adventura, kde na tenhle ten styl hraní vzpomínal, tak Sierra mívala takzvaný interaktivní kurzor, který se vlastně měnil kontextově podle toho, co jste s daným předmětem mohli dělat. A tady, právě jak to mělo být mainstreamové, tak to chybělo, tak to nebylo. Ale můžu vzít tady třeba to těžítko v podobě ta nějaké egyptské kočky a začít si ho prohlížet. Tady vidíte, no prostě, tady je to nějak jako blbě naprogramovaný, takže na moderních počítačích se tohle jako suprově rychle rotuje, což jako rozhodně nemá. Voilà, je to nůž na otvírání dopisů, dobrá věc. Zpátky do inventáře. Spiro se ptá, jestli bude nějaký dobový tisk. Prosím tě, Spiro, já ho tady pak můžu někde dogooglovat, ale jak jsem na to sám, tak jsem si to nepřipravil. Tak a tohle to je třeba taky volitelná věc, kterou Adriana může udělat. Přečíst si časopis, kde se dozví o střih, pojď. O Karnovi. Jsem si nepamatoval to jméno. Karno byl obyvatel tohoto domu a společně s Malcolmem, který ho taky uvidíme, tak tady udělali něco strašného. A Karno provozoval show Fantasmagoria v rámci toho herního příběhu, podle které se ta hra jmenuje zároveň, ale Fantasmagoria je názvem takové estrády nebo cirkusového vystoupení, řekněme, které bylo poměrně populární v 19. století, kdy se lidi nahnali do nějakého stanu, tam se to hodně zadýmilo, aby tam bylo hodně kouře a do toho kouře, jak se tam valil takový ten hustý kouř, tak se promítaly obrazy, respektive se tam nějakým způsobem přes světlo dostávaly obrazy a lidi to tehdy popisovali jako fantasmagory, takže Karno je tady na to odkázaný, ta postava, stejně jako ta hra se jmenuje podle tady té show. Tak, teď bude poměrně další animace. Je jako hrozně hezký dívat se, jak mohli tam udělat spoustu střihů. Mohli tu animaci, respektive já tomu říkám animace, ale ten filmeček mohli udělat mnohem kratší, ale tehdy byli tak oslnění tím, že to vůbec funguje a že to vypadá dobře. No to pořád vypadá dobře, i když to rozlišení je... to tady sice někde bylo napsané, nebo mám to tu napsané. Jo, 640x480 a 256 barev to má. Tak tím byli tak oslnění, že prostě fakt to docela dřenili, ty filmečky. Chanemis se ptá, co říkám na druhou Fantasmagorii. Chanemis, já se musím přiznat, že jsem ji nehrál v té době, kdy vyšla, možná se k ní někdy vrátím. Každopádně byla to hra, která navázala teda na úspěch Fantasmagorie, ale už se na ní nepodílala tak silně autorsky Roberta Williamsová jako na té jedničce. Už to předala někomu jinému, také nějaké ženské vývojářce, jejíž jméno si nepamatuji, a jelo to prostě dál. Josef se ptá, když si to tenkrát hrál, tak si rozuměl angličtině, já ani slovo, ale stejně jsem si to tenkrát užil. No, já jsem rozuměl tehdy angličtině v klasických adventurách, kde byla možnost zapnout titulky, a to jenom kvůli tomu, že vedle mě dost často seděla maminka se slovníkem a měla znalost angličtiny a slovník, a překládali jsme si to tak nějak jako zároveň, ona to překládala mě, abych věděl, co se děje, pak jsem se naučil používat slovník sám. A tady tomuhle tomu jsem určitě nerozuměl. Určitě ne. A teď jak to neslyším, tak vůbec nevím. Tak objevena tajná místnost. Pam, padam, padam. Hurá, hurá. Jo, už vím, co jsem to tehdy chtěl říct. A předtím chtěl říct a zapomněl jsem na to. Ale nechám si to ještě chvíli. Protože tady končíme první den.
a stane se něco strašlivého. A ještě doplním, děkuju Hanemisi, že druhou Fantasmagorii dělala Lorelei Shannonová. Shannon. Je to samozřejmě logický, když najdete tajnou místnost ve prastarém sídle, kde na oltáři leží Bible, tak první, co uděláte, je, že tu Bibli otevřete, protože jste se příliš málo dívali na Evil Dead a podobné záležitosti. Ale tady to není o otevření knihy. Respektive trošku, jo, ale bude se otevírat něco jiného. Tak, já jsem tady. Tohle jsem chtěl. Abych si tady zaškrtl, na co pak mám odkázat. No, holka, to tam zpátky nepůjde. A teď zmizím z obrazu. Wrestling with that lamp? Hey, oh, it's very funny. I don't know what happened. Suddenly the damn lamp crashed down on top of my head. I just finished tightening the screws. I'm fine, Adrian. I'm gonna go upstairs, get cleaned up, put on some new clothes. I'm done for the day. How about some dinner? What would you like? I'm not really very hungry. Maybe some tuna or a salad or something. Then let's call it a night. That sounds good. I'm kind of tired. See you downstairs in about 10 minutes? Yeah. 10 minutes. I'm starting my new book. So what? Did you go buy the drain cleaner like I asked you to? What? Drain cleaner? Don't be coy with me. I asked you several times to go buy me drain cleaner. Now, did you do it? Well, I know you said the sink was clogged in your darkroom, but you never asked me to go get you any drain cleaner. I would have remembered something like that. You know, this is just like you. I bust my ass for you all the time. You don't do anything but sit on your butt like you're doing right now. What? What is wrong with you? I don't understand. Fine. Fine. The next time you want something, don't come crawling to me. Fine. I'll go to the store and get your goddamn drain cleaner. Tak.
Tak viděli jste, že Donovi už trošku začíná hrabat z toho, jak ho praštila lampa, jestli mi rozumíte, předchozího dne. A seřvala teda chudinku Adrianu za něco, co si vůbec možná zasloužila. Těžko říct. A půjdeme do druhého dne. Ty herci, který tady vidíte, tak se jmenují Viktorie Morselová a David Homp. Oni společně se snad nikdy nesetkali předtím, ale když si zahráli ve Fantasmagorii, tady vlastně ty novomanžely, řekněme, on po nás chce Don, aby jsem zajela něco koupit do města, tak jsem si vzala peníze, aby na mě nebyl tak ošklivý, tak tam pojedu. Takže David Homp a Viktorie Morselová spolu takhle hráli dohromady poprvé, ale zároveň to natáčení se zvrhlo i v románek, kdy spolu skutečně něco měli, a teď nechci kecat, minimálně spolu chodili, možná se i vzali, ale to opravdu jako netuším úplně přesně. Každopádně Viktorie Morselová později ukončila svoji filmovou nebo hereckou kariéru a vzala si producenta z televizní společnosti, jsem sem nechtěl. ABC a dneska je to hrdá majitelka asi dvou dětí nebo tak něco. A už teda nehraje. Spiro tam podotýkal, no tak tady se podíváme na Karna. Spiro podotýkal, že to byla poměrně krátká první kapitola. Spiro to má ten důvod, že jednak jsem šel najisto a za druhé, nebo vy všichni byste se tomu chtěli podivovat, a za druhé je to vlastně prolog, takže kapitola, která jenom naznačuje, co se bude dít v těch dalších, a čím víc kapitol odehraješ, tím je to vlastně děsivější a horší a Adrianě se děje víc a víc strašných věcí. Lukáš Black tady měl dotaz, jsem zachytil jenom jeho jméno a dotaz. A tady, když jde o 22 let starou hru, šlo by po upozornění na konci prozradit, tak to skončí, tak staré hře se těžko vrátím teď zpětně bez nostalgie. Prosím tě, já myslím, že ono to funguje docela dobře, když to projedeš s návodem, dohraješ to za hodinu, skončí to dobře. Teď kecala jsem, nekecala. A důležitý je, to tam padlo v chatu taky, důležitý je, že se dá Fantasmagorie v pohodě sehnat. Dá se sehnat na Good Old Games a dá se sehnat i na Steamu. Ale pozor, když to zapnete poprvé, tak budete mít prokládaný obraz. Já vám to ukážu hned, jak to vypadá, teda pak děsivě. Protože samozřejmě, aby to tehdejší grafické karty utáhly, tak museli tvůrci přistoupit k nějakým omezením. Tady je mimochodem to. Tady to je výborný, tady je měřák, jak daleko jsem v tom příběhu. Takže movie detail. Off, takže má nějaký filmeček, jak to uvidíte. A ještě se nám vlastně dá, myslím, zmenšit ta obrazovka. Ale to asi jde na začátku hlavní menu. Ten tragický vesing, píše Josef, byl i tenkrát, nebo je to tou emulací? No, tady... Good morning. V podstatě asi to bude jako oboje. Sir? Další. Do you have anything that would clear a vidíte, tohle je prostě jako opravdu dobrá digitalizace, vypadá solidní. Samozřejmě další jako adventura, která se zapsala, takže byla dobře zdigitalizovaná, že to fungovalo, to byl Tex Murphy, respektive série Tex Murphy. Která nedávno se dokonce dočkala, teda pokračovala, ne až tak vyvedeno na Kickstarteru, ne. Spiro se ptá, protože nepřišel od začátku, pokud má člověk nějaký vážný zásek, existuje tam i nějaký systém nápověd, nebo je nutné sáhnout po návodu, jestli tam teda jsou nějaké takové záseky. Hele, na záseky asi narazíš a tady ta lebka, která je pode mnou, vidíš lebku, tak já ji zase zakryju, tak ta lebka funguje jako nápověda. Teď zrovna ne, protože ještě animace. Someone in town can unclog your problem.
Jo, takže ona ti vždycky dá nějakou. Co je? Jo. Ona ti vždycky dá nějaký hint. Co můžeš dělat dál, nebo co bys měl dělat dál. Jak byla hra vnímána soudobou kritikou, Lukáši, na to se dostaneme. Tak. Tak, a teď máme zpátky nějakou tu, nějakýho toho krtka, nebo co to kupujeme přesně. No, šikovná holka. You know, this is a small town. We don't get many visitors. Je to kingovský, nejenom samozřejmě v tom námětu nebo v té inspiraci v osvícení v Shiningu, ale i v tom malém městečku, které se na první pohled zdá úplně spokojené a normální, ale pak najednou zjistíte, že jsou tam nějaké jako temné vrstvy a temné proudy, které prolézají nahoru. Takže vlastně jako myslím si, že pro všechny příznivce Stephena Kinga je tohle to jak dělaný. Je to takový ten, dneska by se tam asi řekl slow horror. Vstyčilo Německo a Austrálie ochranné valy vůči téhle hře, ptá se Mirek Zima a odpověď je ano. Vstyčili, samozřejmě se to tam nedalo koupit kvůli jedné scéně, která je na začátku čtvrté kapitoly, kde Don znásilní Adrianu. A já se k tomu pokusím doklikat, když tak to budete mít jako ten teasing. Tak jdem. V Majne se to asi neodehrává, i když to tak možná vypadá. Tak, já budu tady tyhle ty animačky přeskakovat tou dvoušipkou. Jsem se jako roz nějak jako nechtěl. Možná jo. A vždycky, když vidím takové hry, které se odehrávají v nějakém prastarém sídle, které má temnou minulost a tak dále, tak si vzpomenu na pád domů Asherů a vždycky mě zamrazí. Ještě ta animace, jak tomu byla, už nevím od koho tehdy. Somebody in here? Tak, házejte dotazy do chatu, který jsem právě teď někam schoval. A Spiro dodává pro všechny z vás, koho by to zajímalo, že na YouTube je video Fantasmagoria pomlčka Making of 1995, kdy se dozvíte asi od původních tvůrců, jak to dělali, nebo jak na to minimálně vzpomínají. Tak, teď by tady měl někde čekat Don. Překvapuje mě, že tu není teda. Peter X648 se ptá, jestli jsem hrál Myst. Hrál, dokonce jsme ho hráli v Retro Gamesplay, takže zkusit to dohledat přes vyhledávání na YouTube nebo v seznamu všech videí, které spadají do Retro Gamesplay. Can't you see? We're not alone on this island. Probably just some vagrants. I doubt they're even here anymore. They better not be. Because if I catch their asses around here... Don, don't. Come on, honey. They're probably gone. No, s posedlými hochy. You know, we always have our trusty watch cat's bats. Yeah, right. Můžete si všimnout tady naprosto dokonale toho, s čím tehdy technický tým bojoval. A to sice, že oni měli ty herce před modrým plátnem, před ve studiu a nějakým způsobem je museli nasvítit. A to nasvícení muselo ladit k nasvícení před renderovaným kulis.
Takže tady je vidět, že se to třeba zase až tak úplně nepovedlo. Tak. No tak co, každý má občas svoje špatný dny, tak třeba to Donna přejde. Tak tady už jste viděli, jak se prochází, takže to takhle odklikávám. Spiro se ptá, jestli jsem se bál, když jsem tu hru hrál poprvé. Člověče, to vůbec nevím, to už si fakt nepamatuju. Já jsem spíš byl úplně nadšený z toho, že to vypadá tak, jak to vypadá. Damn it, it's locked. Další zamčené dveře. Tenhle barák je plný zamčených dveří. Ah. What do you want? I'm busy. Come on, Don. Here's the drain cleaner you requested. Jeez. Yeah. Thanks. Honey, are you feeling all right? Is your head still hurt? Adrian, leave me alone. I'm fine. Well, how about a little dinner? You could come downstairs and help me. We can make a little pasta. Tak já se zase maybe some salad, a little vino? Yeah, sounds great. Call me when it's ready. Stay for a picnic, don't you think, honey? Yeah, I guess so. So good to get you out of that dark room. Yes, Beth. Well, I've got work to do, Adrian. We're not finished yet. Don, it can wait. You need to take some time out to relax. You're so stressed out. I've got publishing deadlines. Can you understand that? You see, I don't get the same ass-kissing royal treatment your publisher gives you. Don? Can you say that? I certainly do understand deadline. Honey, what's wrong? Nothing. It's a headache, that's all. But I'm gonna go lie down. Maybe you were right. Maybe I need some rest. Tak tady vidíte, jak už správně poznamenal Midloch v chatu, jak vypadá prokládané video a vlastně tahle jsme ho tehdy viděli dost všichni, protože ty stroje naše tehdejší 3.8, 4.8, 6, když tady myslím bylo minimum 4.8, 6, nestíhali utáhnout tu grafiku neprokládanou, progresivní. Takže já to tady zase přepnu, to jsem udělal vlastně předtím. Ups. Kvůli tomu, abyste viděli, jak se to od sebe liší, že ty filmečky můžou vypadat i hezky, ale můžou být i takhle prokládané. A tady teď potkáme další zásadní postavu Cyruse, který potom společně se svojí manželkou, tuším, myslím, že manželkou, tak se stanou jakýmisi, no tak, stanou se jakýmisi správci toho pozemku. Adriana je zaplatí, aby tam vlastně sekali dřevo a trávu a tak podobně. No to jsou ale hezký, takový pozitivní stromy, koukám. A Cyrus se hrál Stephen W. Bailey, který na natáčení nebo na přípravu této hry vzpomínal tak, že třeba v jedné scéně měl sekat sekeru dřevo. A sekal ho tak dlouho, dokud nebyl ten záběr hotový a to trvalo v podstatě celý den, až měl celé ruce od krve. Tak, ano.
Tady se dozvíme zásadní informace samozřejmě. Zase mi... Napište mi prosím, jestli ten zvuk je slyšet, protože... Já to tady nějak jakoby nedávám. Neslyším. Neslyším, aby vy jste to neslyšeli s echem. Takové jasné. Dobrý. Tak pojď, holka, pojď. Šup, šup. Pohrabáč. Skvělá věc. No tak ho vezmi, ne? Teď musím objevit kuchyň. Where is kuchyň? Tady je kuchyň. Meldam se ptá asi tak jako celkově i vás do chatu, ne, jestli si pamatujete Dark Seed 2. Jo. Nepokládejte, to je tak, já vám řeknu takové jedno pravidlo novinařiny, když děláte rozhovory nebo se s někým bavíte. Nepokládejte dotazy, na které se odpovídá ano nebo ne. Protože pak ten člověk odpoví ano nebo ne. Tak. Mudne se ptá, jestli je tady taky 1 milion předmětů, které jsou aktivní, ale nemají s příběhem nic společného. Mám pocit, že to není tak jako tak zlý. Například vidíš tady jako vůbec. Tak, já myslím, že mi jde o ten koberec, jestli si to pamatuju dobře. Holka, která používá pohrabáč jako páčidlo. Sounds good. No, zdá se, že tenhle ten barák je plný tajných místností a sklepení. A je to tak, ona je Adriana v průběhu všech těch kapitol dost jako postupně odhaluje. Je to dům o tisíci zamčených místnostech. Tak, hop. Aha, ještě ne asi. Vlez tam. To je určitě bezpečné. Ne, já bych teď jel tohle. Dobrý. Určitě je bezpečné chodit do temného sklepa. Nic se nestane. Co by se mohlo stát? BAF! Sakra. Špatný načasování. Skladivem se člověk cítí hned líp.
Hello? Tohle třeba byla taková... Oh God. Chris. Plišová Chris. Tohle to třeba byla jenom taková drobnost, která s hrou Hratelům s ní nemá nic společného a měla vyvolávat děs a hrůzu mezi lidmi, což se jí, myslím, jako i mohlo dařit. To je, jak to člověk takhle rychle proklikává, tak pak úplně... se dezorientuje. Jako například, kde je ta blbá stodola. Jo, já tady zabloudím ještě. Spiro se ptá, říká, bych ukázal, jestli, jak se ve hře umře, já nevím teda. Upřímně řečeno, prostě netuším, jestli se tam dá umřít, tak možná v nějaký pokročilejší fázi. Ale opravdu nevím, jak bych to ukázal. Oh, come on, you gotta help mom! Help! Help me! Oh, jo, God. To je matka. Ma, I went and got that lady. Well, get her up here then! I'm stuck! Help! Somebody help me! Komická vsuvka. Tak, vidlemání na starou čarodějnici. A prostě tu bábu vytáhli, tak jim musíte natáhnout kladku, přes kterou se vytáhli. Ale samozřejmě, nadsázka. You big
Tak. Výborně, je zachráněna. Name's Harriet. Harriet Hockaday. Below's my son Cyrus. I swear that boy can't do anything right. He'd lose his head if it wasn't screwed on tight. Cyrus, you just wait till I get my hands on you. Tak, no a protože už je to jedna hodina, tak si pojďme stručně říct, jak tehdy hodnotili Fantasmagory dobové časopisy, dobový tisk. Je tady na samozřejmě kde jinde než na oldgames.sk, tak se podívejme na recenze. Ve skóre číslo 21 to dostalo krásných 80%. A jestli si pamatuju dobře, tak to tehdy recenzoval Andrej a pamatuju si to velmi dobře. Finální odstavec, nacházíme se u finální otázky. U otázky, která hýbe ušima manželů, světem, peněženkami, dveřmi obchodu, spořitelními automaty, rozpočtem a prodejností skóre. Koupit či nekoupit? Tentokrát to uděláme maximálně jednoduché, což jistě uvítají ti z vás, které trápí třeba první slovo této recenze. Odpověď zní koupit. A první slovo této recenze je průjem. A další slova je záludná věc. Nicméně Andrej z toho byl nadšen, ostatně jako i ti ostatní, jenom si tady teď mi to někam odskákalo dementně, jenom si to tady rychle, projdeme to hodnocení. Level 9 z roku 95 tomu dal 90%, takže vlastně o 10% víc než score. Pro level to tehdy recenzoval Beast, který píše, dlouho jsem vzpomínal, jestli jsem kdy hrál hru, která by mě takovýmto způsobem pohltila, ale na žádnou jsem nepřišel. Fantasmagorie je jako dobrá knížka, od které nemáte šanci vstát, dokud ji nepřečtete. Krásné hodnocení. Pak tady máme ještě, to už jenom přečtu v rychlosti. Pak tady máme Ricky, zdravíme bratia. 84%, Pařeniště 12, zdravíme Bedlu, 80% a Excalibur 53, zdravíme Martina Ludvíka, 75%. Takže jak vidíte, veskrze velmi vysoká pozitivní hodnocení, což znamená, že tato i v kontrastu k tehdejší Move Bookmark, to je hezký, že tehdy neříkali save, ale Bookmark. Že i vzhledem k tehdejší konkurenci a těm ostatním adventurám, které vycházely na trhu, tak anebo byly ty legendární klikací adventury, tak se Fantasmagorie držela hrozně dobře. No a protože jste se mnou vydrželi až do konce, zdravím vám zvolení. A protože jste se mnou vydrželi až do konce, tak samozřejmě vás nemůžu ochudit o to, na co se všichni těšíte, až to uvidíte. Doufám, že ne, až to budete dělat, protože to by bylo svinstvo a takové věci se nedělají. Takže to je ona slavná scéna, kvůli které pak byla hra zakázaná mimo jiný v Austrálii a v Německu. Ptá se tady Jakub Kejha, jestli byla Fantasmagorie marketovaná jako hra pro dospělé. Tuším, že to tam jako nějak jako pro ty adults, jako jo, no, nebo pro teenager. Sakra, má tady ta scéna nebude, nebo co? Moment. Možná, když se do toho dostanu takhle jakoby ošklivě, tak mě to tam nepustí. Aha, tak on mi to nepustí. On mi to neukáže ten filmeček. Tak to je celkem vtipný. Tak tam byla ta znásilňovací scéna, ale teda, jak je vidět, tak se k ní nedostaneme. No. Smůla! Musíte si to dohrát do 4. dne sami. Musíte si to do 4. dne dohrát sami. Filip říká, že na obalu bylo 18+, pardon, což znamená, že to tedy bylo pro dospělé, nebo marketované jako pro dospělé. A to vlastně připomíná ještě jednu věc. Sierra, byť se proslavila adventurami, teda jako ten Space Quest, King's Quest a tak dále, tak produkovala Larryho. Alu Lavovi dovolila udělat Larryho, což bylo velmi lehtivá hra.
řekněme, ze soft erotikou na tehdejší poměry MCGA a EGA grafiky a na úplně snad první titul, který oni tehdy udělali, tak se na krabici nechal Ken a Roberta Williamsovi nafotit ve vířivce nazí. Není nic vidět teda, jako jenom prostě jsou nahý ve vířivce a tady ta voda jim končí někde tady. Takže oni se toho prostě nebáli se toho. A vy se nebojte Fantasmagorie. Je to velmi příjemná adventura, která, kdyby vás nebavila hra, tak ji klidně projděte podle návodu, už jenom kvůli tomu, abyste mohli vysledovat ten příběh a podívat se na ty filmy. Je to artefakt svý doby, je to jedna z těch věcí, kde se digitalizace herců a její zakomponování do interaktivity povedlo opravdu na jedničku, stejně jako v několika málo jiných titulech, kterých už tam moc nebylo. Takže, jak říkám, stojí to za to, nemělo by vás to minout, dá se to normálně sehnat za nějaké peníze. Koupit či nekoupit, jak se ptal Andrej Anastasov. Říkám, kurva, koupit! Ještě juknu tady do chatu, jestli náhodou nemáte nějaký dotazy. Bylo tady poměrně hodně v průběhu vysílání. Tady bylo poměrně hodně dotazů na Honzu Olejníka. Kde je Honza Olejník? Jak to, že tady není Honza Olejník? Nebo tady není, teď nevím, kde přesně není. No není ani tady. Není na stropě, pod stolem není. No není. Jestli jste přišli až po začátku vysílání, já se na vás obracím znovu s touto naléhavou žádostí. Honza Olejník je již třetím týdnem nezvěstný a pátrání po něm je sice v rukou policie České republiky a my jim sice důvěřujeme, ale myslíme si, že hráči, to je mnohem větší skupina lidí, mnohem víc očí, mnohem víc toho vidí, mnohem víc toho poznají. Zvlášť ty, kteří hrají adventury, tak umí vychytat správně ty detaily. To znamená třeba podobu Honzy Olejníka v davu. On se Honza Olejník ztratil. Poslední fotografie, kterou jsme pořídili, než se ztratil, je tahle. Takže jestli... jestli uvidíte tohoto mladého muže... Věk 15 až 18 let, zřejmě 18 let, protože má řidičský průkaz, zrzavé vlasy, výška přibližně 163 cm. Neprodleně se nám ozvěte na e-mail podcast@games.cz. Děkujeme. Tak, to je pro tenhle ten retro gameplay už úplně všechno. Já vám moc děkuju za to, že jste se dívali. Mějte se krásně. Ať se nám trošku spraví počasí o tom víkendu. Zase aspoň když ne sluníčko, tak aspoň ať neprší teda. A pixle v duši přeju. Čau.